Násobení číslem 2, strana 3, slovní úloha 4, B. Přečteme si. Na stole je 10 košíků. Do každého košíku dáme dva rohlíky. Kolik rohlíků potřebujeme? Tak, doplníme zápis. Počet košíků. Informace je zde za znázornění je zde 10, 10 košíků. Do každého košíku dáme dva rohlíky. Rohlíků v jednom košíku, dva. Tak a teďka to jdu rozmístit ty rohlíky. Dva a zase dva a zase dva a zase dva. A zase, teď už jsem to udělal pětkrát, a teď to dělám po šesté, po sedmé dávám dva rohlíky, po osmé, po deváté dva rohlíky a ještě jednou po desáté. Takže jsem desetkrát položil dva rohlíky. Desetkrát dvě rovná se a to je jasné. 20. Odpověď, kolik rohlíků potřebujeme. Potřebujeme 20 rohlíků, tak to nám půjde rychle. Potřebujeme, zkontrolujeme po sobě, 20 rohlíků pozor na rohlíky, rohlíků, tečka na konci. Tahle slovní úloha byla docela lehká, bude lehká i pro vás.